Pozvánkou na prázdniny u babičky z autorské dílny Uhlíř Svěrák se představí děti z prvních tříd pod vedením paní učitelky Věry Kovačkové a Hany Coufalové. Kočka leží v chládku, vesnice je v pohodě, brambory jsou v řádku, kočka hlídá kuřata, říčka spěchá na jes, neví, když si kuřáta, to se radši na jes. Krásný u babičky, krásný přeháno, krásné jak holubičky na horných střechách. Krásný u dědečka, krásný na vsi a na dědíšku. Hlavní rok ten se přešla, nastanou, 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 Stále jsou vlaštovky, které mluvy loví. Bůh je pořád na stovky, kde se berou nový. Zavrtěj se do fůrky, budeš vonět senem. Zavážíš tu okurky, přidej